První místo v kategorii nejlepší absolventská práce, zabývající se technologiemi spadajícími do konceptu infrastruktura a energetika, inženýr Marek Kolman. S rostoucí poptávkou po alternativních zdrojích energie a komplexitou energetické sítě se umělá inteligence nabízí jako jedno z nejperspektivnějších řešení. Marek Kolman se ve své diplomové práci zabývá aplikací strojového učení pro krátkodobé plánování kombinované výroby tepla a elektrické energie v centrálním energetickém zdroji, zařízení na energetické využití odpadů ZEVO. Téma mojí práce byla aplikace strojového učení pro optimalizaci řízení a plánování zařízení na výrobu elektřiny a tepla. Myslím si, že největším přínosem práce je demonstrace využití provozních dat a aplikace strojového učení za účelem zefektivnění provozu energetického zdroje. Marek Kolman přistoupil k řešení velmi kreativně. Vytvořil unikátní postup tvorby modelů procesních uzlů a využil přitom moderní algoritmy strojového učení, jako je Light Gradient Boosting a hluboké neuronové sítě. Výsledky mojí práce se dají aplikovat téměř okamžitě a skoro kdekoliv. Pokud se jedná na provoz, který má obtížnější produkci a spoustu dat, tak se dá využít moderní algoritmus, který pomůže člověku dělat lepší výsledky než nějaký klasický algoritmus. Na autorovi si nejvíc cením jeho zápalu pro věc, jeho schopnosti rychle se zorientovat v nové problematice. Je to týmový hráč, velice obětavý.